Aha, tak tohle je clean. To je jak huge. Tohle je dobrý. Nevím, proč tam máš dvě myše. Ale good. Tohle je good. Já se taky pojď. Nevím, jak teda tam situuješ ty nohy, ale tady vypadá vlevo, že je místo. Albo možná, jak tady je místo. Kde je kurva myš? Okej. Okay. Kamo? A ne, asi lepší. Nevím, budget setup. K čemu myš? Hraje na touchpadu, aha. Takové je taky možnost, jo. Tohle je clean. Co je tohle? Co to je? Mohu se zeptat, jaký gaming PC mám koupit za 20k. No, tak to brácho fakt nevím, no. Reprák? Jo, aha. True. Dva monitory, velká podložka. Dost místa, nevím, to slab. Perfekt. Tohle je v pohodě. Na to, jak mám malý stůl, tak to je šelfinu docela dobře. Zase je huge podložka, dva monitors. Tohle je podle mě docela perfektní setup. Ok, proč máš kurva dvě klávesnice a dvě myši? To máš jako... To máš jednu... Ve? To má jednu k Xboxu a jednu na PC? Asi jo, co? Hádám. Podle mě. No i když jako... Já jim říkám, proč mají dvě myši a jako... Jako já tady taky mám položený dvě myši jak kribl. To se tady na to práší, je to úplně zasrané. Kdyby se mi vybila, že jo, náhodou, ale... profesionální herní brýle. V pohodě. Vogue Energy Drink. Sour Cherry. Já samozřejmě mnohle. Tohle je v pohodě. Tady ta podložka je dosáhle nejlepší podložka. Reálně, jakmile chceš levnou velkou podložku, tak to je dosáhle nejlepší, co můžeš dělat. PS5. Boty za 18 tisíc euro. A... Sub kde? Nevím, možná bych příště víc vyfotil setup než boty. Protože jakoby reálně ani nevím, jak máš velký stůl. Ale jako asi OK. V pohodě. Tohle je reálně nejlepší podložka. Co můžeš koupit, když nechci žádnou obří, podle mě. Takováhle velikost. No tohle prostě perfekt, perfekt setup. Dva monitory, obří podložka. Místo na myš. Ještě k tomu bezdrátová. Pudding keycaps. Ty jsem měl, ale rozmaral jsem si mezeník. Tohle v pohodě. Kipnul si movie. Ušit cactus jack. Jo, hle, nice. Ta podložka končí, nebo by lepší dát doleva, jakože na to, na šířku. Protože ona je docela dost velká reálně na výšku. Ale možná týpek jezdí nahoru, nevím. Hele, pojď. Oh shit, tady tu divinu jsem měl. Jo, to je... Proč tady chybí tři keycapsy? Se te spamnuli, nebo co? Tohle je good. Basic setupos. O, pozor. Mad Monk? Mad Monk? Mrvlička.cz. Tohle v pohodě. Oh shit, tady má profesionální lampu. Do tady tohle si nalije monster. A pak mu bude vonět místnost jako monster. To jsem viděl na TikToku. Tohle v pohodě, ale přemýšlím, že máš docela malý stůl. Ne, tak to fakt funguje. Halo. Však takhle to funguje. Tam do toho něco naliješ a pak to vyfoukává takový... Prostě z té vody to udělá páru a voní to tak. OK. Bro. 10 000 DPI hráč. Se posral, ne? Jako on ten komp asi ráně nemůže dát dolů, no. A tak kejska je huge jak svině. Bych se posunul trochu doleva, už jsem monitor dal úplně sem. A mám trochu víc místa na myš, protože tam bych to nefitnul. Ale tak to chat, že to je true, co miliarda klasický boostboy, který něco vidí na TikToku a hned tomu věří. Kam tak to docela funguje. To je prostě věc, kam něco naliješ, nebo našplícháš voňavku. A ono to z toho prostě udělá takovýhle dým. A voní to jako ta voňavka. Tak to prostě funguje. To není žádný ten výmysl, halo. Jak, že, no a voní to fity, že jo. Chat, vy jste brain dead. Ne, vy jste lost. To co je kurva? Kejsa je rozebraná úplně dohoven. Ne, to je v pohodě asi. Tu monitors. Dal novou podložku před a dole je asi už na hovna. Co to je tohle? Jak rozjebaný, nebo co? Izolepa. Ale monster se do toho fakt nedává. Já jsem viděl na TikToku, že prostě do toho nalije monster a ono to dělá a zrobí to z toho dým a oni tak monster. To je real. Je to real. Je to real. Funguje to tak, legit. Oh shit, tohle je actually dobrý. Aha, zase PS5. Ty kundo. Tohle je dobrý. Má huge monitor, PS5, teda huge stůl, PS5, huge podložku. Tohle je actually insane setup. Tohle je decent. V pohodě. Ok, proč máš kurva položenou grafiku na stole? U
tři monitory, televize jako třetí monitor. OK, nějaký Samsung AirPods nebo co to je, nevím. Tohle je v pohodě, tohle je good. Holy fuck. OK, říkám, že kabely jsou mi u píče a tohle je extrém docela už na mě. Já mám velký stůl, takže jakoby oni nejdou vidět, oni jsou všechny vzadu. Proč tady leží klávesnice a myš? No je to prodej na Facebook Marketplace, jak koup si druhý monitor. Aha, jaká velikonoční rouskačka. Fé, Doritos. Two monitors. Huge podložka. Tohle je good. Prostě dosa, jak máte tohle, tak podle mě prostě máš nic dobrý setup. Pak můžeš robit nějaký píčeny s RGB a světýlkama, ale to mě přijde dosa k hovnu. To mě dosa přijde waste. Koukni na ten link, co jsem poslal. To je v pohodě. Ale jednou bych tam druhý monitor. Co to tady je? Ty bych tam mám prostě položenou kreditku. GG, vím tvoje číslo teďka, get hacked. Dík za cash. Tohle je v pohodě. Já jsem to udělal. Tohle je good. Dva monitory, velká podložka. Já bych se posunul trochu doleva, ať mám víc místa ještě jenom myš. Je to good. Nechci ještě poslat druhou fotku setupu, kde ta kreditka bude otočená na druhou stranu. To potřebuju. OK. Holy shit, tak toto je scuffed. 16 000 DPI. Inhuman gameplay. Jako jakž tak, no, jako nějak to musíš fitnout, nemáš tam moc místa, no. Nice, správně. Chat, takhle, ano, správně, brainfuel.cz, code boostband, přesně tak. No mad monk. Tohle je good. Na malej stůl to je perfekt. Failure tonight.